stanici Nápravně výchovní ústav, zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Nápravně výchovní ústav. Příští zastávka na odbočce. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Na odbočce. Příští zastávka, dopravní podnik. Dopravní podnik. Příští zastávka Zborovská. Thank you.
univerzita. Univerzita. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko Stop. Děkujeme. Příští zastávka.
Šeříková. Šeříková.
zpěje. Krásnohorské. Elišky Krásnohorské. Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Chováčovka. Thank you.
Pláje, rozcestí. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme.
na výsluní. Show up.